Ευχαριστώ το πατροπροσύνη. Chtěl bych vám všem ještě jenom poděkovat za krásný den. A kameru, kterou právě teďka točíme tohle video. A přeji vám všem hezké Vánoce, hodně zdraví, štěstí a vše nejde nového roku. Mějte se. Now I know why they call this shit Felix the Cat. One little lake opens its back of two.